Jednoho kouzelného odpoledne jsme se Simon, Irvin a já náhodou ocitli u jezera Ksoky které jsem nazval plovoucí rajskou zahradou. Vzala nás tam parta Mexičanů z parku. Nejdřív jsme se u stánku na břehu najedli, bylo krocaní molé. Krocaní molé je skvělá bašta, krocan politej čokoládovou omáčkou, ale prodávali tam taky čisté půlku nerafinované meskalo. A já se opil. Ale není samozřejmě lepší místo na světě, kde se můžeš opít jako plovoucí zahrady. Najeli jsme si člun a nechali se provážet s novými kanály plnými plovoucích květin a malých ostrůvků. Kolem nás proplouvaly čluny se stejnými vážnými převozníky z bydly a celé rodiny tam slavily svatby. Seděl jsem se skříženýma nohama u botláhe v pulku a najednou odkud si připlula nebeská hudba a krásná děvčata a děti a staří pánové s nakroucenými kníry. Za nimi loďky prodavače květin, které nebyly pod záplavou květin ani vidět. A byla tam místa s pohádkovým rákosím, kde ty ženy zastavovaly a přerovnávaly si kytice. Sem a tam projížděly všelijaké kapely mariači. A teplým sluncem prozářeným vzduchem se nesla směsice různých melodií. Člun mi připadal jako lotosový květ. Když se loď odráží tyčí, je to úplně jiné než svesly nebo motory. Byl jsem poté pulk úplně šťastný. Jak jsem říkal, je to nerafinovaná šťáva z kaktusu, vypadá odporně jako zelený mlíko, sklenička za cent. Mával jsem na ty kolem plující rodiny, ale většinou jsem seděl v extázi a připadal si jako v nějaké buddhistické krajině květin a písní. Xochimilco je pozůstatek jezera, které bylo zavezeno hlínou, když se budovalo Mexico City. Dokážeš si představit, jak to tady bylo v astéckých dobách? Čluny s kurtizánami a kněžími pod měsíčkem? Večer jsme si potom na hřbitově u jednoho blízkého kostela hráli na koně. Já nesl na zádech Simona a podařilo se nám svalit panča, který nesl Irvina. Na zpáteční cestě jsme v Zokalu sledovali ohňostroje na počest 16. listopadu. Když je v Mexiku ohňostroj, všichni stojí, zírají a načeně volají O. A nakonec se na ně snese sprška velikých jisker, je to šílený. Jako za války, nikomu to nevadí. Viděl jsem hořící kolo, jak se v kruzích snášelo přímo nad hlavy davu schromážděného na náměstí. Nějaký chlap tlačil někam do bezpečí dětský kočárek. Mexičani zapalovali pořád šílenější a větší rachejtle, co všude práskali a syčeli a explodovali. Nakonec odpálili poslední palbu dělobuchů. Byla to úchvatná podívaná s obrovskou boží poslední raketou. Dum, dum, mun. A všichni šli domů.